večer, já vás tady všechny vítám. Moje jméno je Josefína Kuchařová a jsem studentka andragogiky a psychologie na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Na Vypozdoši dělám 2 roky jako lektorka workshopů pro veřejnost a pro školy. A především bych tady ráda přivítala naše dnešní hosty. Prvním hostem nebo hostkou je tady Tereza Klenerová, která pracuje jako peer konzultantka ve spolku Dobré místo při psychiatrické nemocnici Bohnice v Praze a taktéž v organizaci Lumikámen v Berouně. A dnes je tady především jako člověk s osobní zkušeností a dnes se rozhodla tady vyprávět svůj příběh. Z té odborné stránky tady máme hosty z neziskové organizace Kaleidoskop, Martina Kalouse a Kateřinu Pavlokou. O Kaleidoskopu určitě ještě dneska něco uslyšíte, ale jen tak na úvod bych řekla, že se jedná o neziskovou organizaci, která se zabývá podporou osob s poruchami osobnosti. Než začneme, tak zbývá už jenom trochu víc představit nový Vypozduši pro vás, co jste na některé z našich akcí poprvé. Nevypozduši je neziskovka, vznikla ze studentského projektu na sociálních sítích a dáváme si za cíl mluvit o tématu duševního zdraví, otevření a bez předsudku. Vystihuje to poměrně tady tahle puplina, kdo na ní vidíte. Kdo nevidíte, tak to přečtu. Duševní zdraví je důležitou součástí spokojeného života, tak proč o něm mluvíme méně než o zdraví fyzické. A činnost na Vypust duši se dá vlastně popsat takovými 3 pilíři. Což jsou osvěta, prevence a pomoc. V rámci té osvěty informujeme o nejrůznějších diagnózách a snažíme se třeba vyvracet mýty o nich. Ale mluvíme i o tom, že duševní zdraví a to téma se netýká jenom osob s diagnózami, ale máme ho všichni a pro nás všechny by to mělo být důležité téma, kterým se v životě zabýváme. Nejméně důležitým pilířem je prevence, protože mnoha duševním obtížím se dá efektivně předcházet různými technikami. A na našich workshopech, například na středních školách, se snažíme mladé lidi tyhle techniky učit a dávat jim tipy, co mohou pro sebe dělat. A ten poslední pilíř je pomoc. Tady je důležité zmínit, že my vyloženě jako organizace odbornou pomoc neposkytujeme, protože na to nemáme personální kapacitu ani kvalifikaci, jelikož většina z nás jsou studenti buď psychologie, medicíny, pedagogiky nebo jiných pomáhajících profesí. Neurovědy jsem zapomněla. A tím pádem fungujeme spíše jako takový přestupní můstek pro lidi, kteří by rádi vyhledali pomoc, ale nejsou si jistí, jaké třeba možnosti existují, kam se obrátit, jak to vlastně liší psychiatr od psychoterapeuta a tak podobně. Jak jsem zmínila, děláme workshopy i pro veřejnost, i pro školy, i pro firmy, teď se vlastně chystá ve velmi blízké budoucnosti program pro učitele, takže naše cílová skupina jsou vlastně úplně všichni, ale nejvíce zaměřujeme na dospívající a mladé lidi a kromě toho, že jsme všichni v tomhle věku byli, takže to už tomu trochu rozumíme, tak velkým důvodem je tady tenhle mýtus, a to je, že děti i mladí lidé nemývají psychické obtíže, protože třeba ještě neřeší vlastní děti, hypotéku, pracovní problémy a tak různě. Každopádně realita je taková, že mezi 13. a 18. rokem života se s nějakým příznakem duševních obtíží potká 20% lidí. To neznamená, že tihle lidé by byli nemocní celý život, ale typicky v tomhle věku se u nich třeba objeví jedno nějaké období, kdy zažívají stavy deprese nebo úzkosti a pokud se dostanou k té efektivní pomoci včas, tak už se u nich žádné problémy už nemusí do konce života objevit. Každopádně z těch, kteří onemocní chronicky, to znamená, že i když si projdou nějakou léčbou, tak se jim ta nemoc během života vrací, tak u již poloviny z nich se ty příznaky poprvé projeví před 14. rokem života, a u 75% před 24. rokem života. To znamená, že tohle je ten věk, kdy se lidé nejčastěji setkávají s těmi prvními symptomy a my považujeme za důležité, aby u sebe nebo svého okolí dokázali rozpoznat a věděli, jakým způsobem vyhledat pomoc, co s tím dělat.
Tak, teď už nebudu dále zdržovat a předám slovo Tereze, která tady má pro nás svůj příběh. Dobrý večer, já vás tady taky moc vítám, zároveň moc děkuju Nevypust duši za pozvání. Abych vám tady teda povídala o své zkušenosti s hraniční poruchou osobnosti, jak to všechno začalo, tak já jsem vlastně měla takový poměrně náročný dospívání. Kolem 13. 14. roku se mě rozváděli rodiče, což potkává spoustu dětí, ale já jsem na to nereagovala úplně jako nejlíp, zároveň jsem si procházela takovým velice těžkým vztahem se svým otcem, což trvá vlastně do dneška. A nějak kolem toho 13. 14. roku života, kolem toho rozvodu, jsem šla na nějaký první psychologický klinický vyšetření, jestli teda na mě ten rozvod nezanechal nějaký dopad, což byl hrozně legrační, protože v té pubertě, když to s váma mlátí, tak vás nějaká taková, jako dle mýho názoru, stará psycholožka testuje těma Rorschachovejma obrázkama a na nic jiného, než na ty obrázky, se vás neptá. Takže já jsem si z toho dělala strašnou legraci a prostě jsem si vymýšlela nějaký jako úplný fantazie a hluze, z čehož vyšlo, že teda úplně normální nejsem. Ale nějak dál se to jako neřešilo a nic se jako nedělo potom. Já jsem nějak dospívala dál, dostala jsem hodně často, jsem teda měnila školy z nejrůznějších důvodů, ale nakonec jsem úspěšně odmaturovala na všeobecném gymnáziu a zároveň teda v tom období té puberty, což si myslím, že na můj duševní jako obraz nebo dopad vlastně mělo hodně, hodně veliký, tak byl vztah s mužem, který byl o 17 let starší než já. No a potom jsem odmaturovala s tím mužem, už jsem nebyla a dostala jsem se teda na výšku a v tom období právě bakalářského studia na Filozofické fakultě, vystudovala jsem sociální práci, tak se začaly objevovat takový nějaký první jako úzkostný panický záchvaty, když se mě lidi ptají, jak se to projevovalo, tak to prostě bylo ve chvíli, kdy jsem to nejméně čekala, jsem se najednou začala klepat jak ratlík a kluk, se kterým jsem v té tehdy chodila, tak na mě chtěl volat záchranku, protože si myslel, že teda mám infarkt, což jako jsem neměla teda, ale nevěděla jsem úplně dobře, co se mnou děje, takže po nějakých rozhovorech jsme došli k závěru, že by bylo dobré vyhledat nějakou psychoterapeutickou pomoc. Podotýkám, že rodiče neúplně o tomhle všem věděli, co se mě honilo v hlavě. Začala jsem docházet teda na psychoterapii do psychosomatické kliniky tady v Praze a dostala jsem teda možnost docházet na psychoterapii jedenkrát týdně. Což jsem tam přišla s tím, dobrý den, děje se mi tohle a tohle, co s tím uděláte. Což se úplně teda, jako tenhle můj požadavek nebyl úplně jako splněný, trvalo to 3 roky, co jsem tam docházela a musela jsem si na spoustu věcí přijít sama a nějak si je srovnat sama v sobě a se svým okolím. Ty 3 roky té terapie docela stačily, mezi tím jsem vystudovala, dostala jsem se na školu ve Francii, vystudovala jsem teda nějakého magistra v nějakých sociálních vědách. Byla jsem v té době, což bylo asi rok a půl, 2 roky, bez terapie, akorát jsem měla jako docela takový divný jako zažívací potíže, který jsem přisuzovala tomu, že to studium bylo hodně stresující, ale nějak jsem to jako dál neřešila, občas jsem zajela do Prahy, zašla jsem si nějaký gastro, nic závažného to nebylo a zase jsem se vracela zpátky do Francie a vlastně po absolvování teda v tom Lille, kde jsem studovala, tak jsem se vracela zpátky do České republiky, kde to byl teda rok 2016, no a po příjezdu jsem to začalo poměrně jako intenzivně haprovat. Hledala jsem práci, zároveň jsem byla strašně vykořeněná, protože jsem byla v zahraničí a najednou jsem si musela zvykat zpátky doma. Táta měl v tu dobu nějaký zdravotní obtíže, který na mě dost jako výrazně intenzivně navalil a já jsem si na sebe jako ušila takovej bič, že jsem vzala strašně intenzivní, náročnou práci po tom studiu v takovém jako mezinárodním
prostředí a tam se mi začalo dělat, do toho jsem byla strašně zamilovaná nově, a tam se mi začalo v té práci dělat jako poměrně hodně špatně, kdy jsem úplně si s tím jako sama nevěděla rady. Eskalovalo to v to, že jsem jako 4-5 dní vůbec nespala, vůbec jsem neusnula, nešlo zabrat, obvoděčka mi napsala nějaký základní uklidňující prášek, který nezabral. A já jsem hlavně začala mít jako obrovský úzkosti a strach sama o sebe. Strašně jsem se bála, že si něco udělám, že se něco stane, že skočím pod auto a byla jsem jako i trošku bych řekla taková mimo, což teď už s odstupem času přisuzuju tomu, že jsem prostě strašně dlouho nespala a byla jsem vyčerpaná. Kamarádka mě ještě chtěla vzít na výlet do Karlových Varů, že to v přírodě vychodím, což absolutně nefungovalo, protože jsem prostě byla strašně unavená. Dojela jsem si na Centrum krizové intervence v Bohnicích, kde jsem se teda moc pěkný doktor tam je, doporučuji. Tak tam jsem se, teď to říkám jako z legraci, ale když vám je opravdu ouvej, tak no, mě bylo ouvej, ale stejně se mi líbil, ale to je jiná kapitola. Každopádně mě z CKI odeslali do psychiatrické kliniky ke Karlovu, kde už to jako celkem jelo, no tak asi teda prasknu to, že kromě toho, že je to tam teda opravdu hrozný v té hospitalizaci, tak se tam taky léčil Daniel Nekonečný, což bylo, což bych asi neměla říkat, ale potkávala jsem ho tam na tom akutním příjmu, což bylo docela vtipný. No ale to jsem v tu dobu Daniela neřešila, řešila jsem hlavně sebe a to, že potřebuji spát. Ocitla jsem se na teda uzavřeném oddělení, pak otevřeném oddělení. Na té hospitalizaci, možná to někdo z vás tady zná, to funguje tak, že se s váma moc nikdo nebaví a já jsem docela dlouhou dobu vlastně nevěděla, co tam teda kromě toho, že baštím ty léky, jako teda dělám a co mi to teda vlastně je. Docházeli tam za mnou teda nějak rodiče, zároveň ten můj přítel a bylo to strašně náročný období celý té nemoci, protože já si prostě nepamatovala předešlý dny, co se se mnou dělo, takže když tam za mnou chodili ty blízký, tak mi museli vlastně vyprávět, co jsme dělali ty dny předtím a já jsem prostě opravdu strašně mimo. No. Pak jsem se dostala zpátky teda do svýho bydlení. Byl to náročný rok, kdy jsem teda začala chodit do intenzivního psychoterapeutického stacionáře. Zároveň jsem se teda nějak seznamovala s tou nemocí docela dlouhý čas. V té psychoterapii mě zabralo to, než jsem vlastně přišla na to, co ta nemoc znamená, co se s tím teda má dělat, jak na to reagovat ve chvíli, kdy vám bude hůř. To jako hodně mi zabralo času. Zároveň v roce 2018 se to začalo rapidně jako zlepšovat. Já jsem si po tom stacionáři a potom, co už jsem trochu pracovala na nějakou jako brigádu, tak jsem si našla novýho terapeuta, který teda je psychoanalytik, který se mě velice jako hezky vlastně jako ujal a nějak si řekl, že to přece není možný, že holka, která jako 24 let v celku funguje, tak jako jak to, že takovejhle strašný propad, kdy prostě není schopná jako dojít do práce, do školy, není v podstatě schopná samostatného života, takže ten měl velice moc nekoukal na diagnózu, prostě spíš se snažil jako pochopit, co se mi honí v hlavě, co se mi během toho života dělo, co mě třeba trápí a v rámci té terapie jsme to postupně zase spolu odkrývali. Což vedlo k tomu, že jsem začal se mi dařit líp, najednou jsem jako viděla, že prostě na to nejsem sama, že v té terapii mi ten člověk se snaží rozumět a nebudu říkat jeho jméno, protože se bojím, že za ním budou chodit strašně moc lidí a že na mě nebude mít už čas. Ale je opravdu hrozně jako fajn a strašně si ho vážím za to, co pro mě udělal. Postupně se začalo dařit vysazovat léky, protože ty teda byly nasazený po té první hospitalizaci. Brala jsem jich hodně, brala jsem skoro všechny, co existují, jako z těch druhů, značek, značky jsem ještě všechny nevyzkoušela, ale prostě jsem je brala, protože to v tu dobu bylo potřeba, ale zároveň
můj takovej jako apel je takovej, že to neznamená, že když jednou berete léky, takže je berete na furt. Mně se podařilo snížit všechny dávky třeba na nějakou jako udržovací hladinu, aby jsem se nepropadala někam, kam nechci, ale jako podařilo se mi to zaťukám vlastně vysadit. Zároveň teda v červenci 2018 se podařilo to, že jsem si našla novou práci, která mě vlastně strašně pomohla v tom, že já jsem se třeba strašně bála, jako když půjdu na ten pohovor, že jako budu tajit to, že mám nějakou tu diagnózu, jo, to bylo taky velký téma. V té nové práci té peer konzultantky se vlastně povedlo to, že já jsem mohla říct, hele, jsou dny, kdy mi není dobře, jako mám svý propady, když mám svý propady, děje se tohle. A ten zaměstnavatel byl vlastně hrozně jako vůči tomu naslouchající a respektující a chápající, což mě vlastně pomohlo v tom mým zotavování. Ulevilo se mi, že nemusím tajit, že mi nebejvá dobře. 2018 tím bych vlastně tak jako možná to zakončila. Teď jsme teda 2019 a co se teda daří a co se nedaří. Tak daří se to, že jsem teda rok úspěšně na poloviční úvazek zaměstnaná v tom spolku Dobré místo v psychiatrické nemocnici v Bohnicích. Daří se mi, myslím si, jako předávat tu svoji zkušenost dál lidem, kteří se v tom třeba jako nějak ztrácejí, potácejí se, jsou hospitalizovaní nebo jsou po hospitalizaci. Daří se mi být navzdory svý diagnoze, svý nálepce, myslím, docela úspěšně začleněná jako do nějakých vztahů, ať už partnerských, tak přátelských. Daří se vysazovat léky a zároveň teda se mi teďka vlastně podařilo se dostat do práce nový, kde už nebudu jako člověk se zkušeností, ale kde budu jako člověk, který má vzdělání v tom oboru, který vystudoval. Takže to je taky veliký úspěch, i když samozřejmě jednou, když máte takovýhle nějaký strádání, tak já si myslím, že na sebe musíte dávat pozor prostě celý život, protože k té své nemoci přistupuji velice pokorně ve smyslu, že si uvědomuji, že když mám stres, když toho mám hodně, tak se ty příznaky můžou vrátit, můžu mít úzkosti. Stalo se mi to teďka na jaře, kdy jsem si toho vzala hodně na sebe a vrátilo se to a já jsem musela říct, hele, tak stop, týden budu doma, odpočinu si. No, ale jinak si myslím, že převyšujou to spíš ty momenty, kdy se daří, než ty, kdy se nedaří. Takže asi děkuju za pozornost a jsem tady ještě celý večer, kdybyste se na něco chtěli zeptat. Já bych rozhodně chtěla moc poděkovat za odvahu a za otevřenost. Ještě bych se tě tady teď doptala, jaká byla vlastně to úplně první reakce tvého okolí, tvých blízkých rodiny, když úplně poprvé si dostala tu diagnózu? No, já těch diagnóz mám teda víc, jo, není to jenom hraniční porucha. První byla ještě podle mě horší než hraniční porucha. Jestli se dá dělat něco, jako říct, zhodnotit, co je lepší, co je horší. Rodiče to absolutně ze začátku jako nechápali, nedokázali jako si říct, hele, ona má ta Tereza možná nějaký jako problémy a možná za některé ty problémy můžeme třeba i my. Jako byla jako hodně práce v tom, jim jako vysvětlit, že opravdu jsem v tu dobu, kdy jsem onemocněla, tak jsem nemohla. Potřebovala jsem jejich pomoc, potřebovala jsem jejich podporu, potřebovala jsem je po boku a tohle trvalo půl roku, než jsem jim vlastně vysvětlila, jo? Nebo než to pochopili. Samozřejmě mohla bych kritizovat to, jak to v té psychiatrické péči funguje jako práci s rodinnýma příslušníkama. Tam bych řekla ze své zkušenosti, že to teda trochu pokulhává. No a kamarádi, ty byly celkem v pohodě, dost velká zátěž to byla v tom partnerském vztahu, kdy teda z té veselý holky, zamilovaný 3 měsíce jako v čerstvém vztahu se
prostě stane holka, která si nepamatuje, co se dělo jako předešlej den. To bylo strašně náročné a vlastně do dneška tomu svýmu nastávajícímu teda jako děkuju za to, že to přežil, protože já v té době, kdy jsem byla v té nemocnici, tak jsem si myslela, že prostě půjde pryč, že se rozejdem, že to prostě nezvládne. No, ale zvlád to jsou i takový a kromě teda kamarádů, přítele a rodiny vlastně ještě asi, jinak jsem o tom třeba jako se studentama v mém věku, tak byli ve Francii, takže s těma jsem o tom moc nemluvila, ale jako trvalo to, no. Trvalo hodně to vysvětlení toho, že se člověku, který jinak funguje dobře, může někdy jako dařit velice špatně. A když jsi teda teď zmínila, že jsi o tom původně nemluvila, tak kdy přišel ten bod, kdy jsi dostala nějakou chuť motivaci mluvit takhle poměrně otevřeně a třeba i veřejně, jako dneska tady, o tom, co se ti dělo v bodě? Tak protože si myslím, že to může jako potkat každýho, že není ostuda dneska jako říkat, že člověk si řeší něco jako uvnitř na terapii, že občas potřebuje pomoc. Přijde mi jako přirozený, že je člověk v určitých chvílích života prostě křehký a slabý. A myslím si, že je strašně důležitý a i v té své práci se mi to jako osvědčilo, jako že když je člověk vlastně upřímnej a řekne, že i někdy ouvej, tak to ty ostatní vlastně, který jsou třeba v tom zotavování ještě na nějakých jako začátcích, tak je to vlastně může hrozně nakopnout v tom, že si řeknou, tyjo, tak když to prostě zvládla holka, která byla opravdu úplně mimo, jako rok, a jsou lidi, kteří v těch nemocnicích jsou mimo prostě mnohem díl, jo, takže to jako jde. Já jsem k tomu samozřejmě jako velkou výhodu v tom, že to prostředí potom, když to pochopilo, tak bylo opravdu pomáhající. Někteří pacienti nemají na koho se obracet ve svých jako rodinách, ale hlavně v tom, že mi přijde důležitý o tom mluvit, to, co tady Josefína říkala i na začátku, že duševní zdraví by mělo být na stejné úrovni jako fyzické zdraví, tak to je, myslím, velice jako důležitý zmiňovat. Můžete si zlomit na sjezdovce nohu, ale můžete prostě mít jako úzkosti. Je to obdobný a zároveň mě třeba i motivuje vlastně v té mý léčbě v úvozovkách to, že si uvědomuji, že mám nějaký vnitřní život, což si myslím, že v dnešním schonu si ne vždycky uvědomujem. Děkuji moc. Ještě na poslední věc, že teď tady dotám. Ty jsi konzultantka? Možná ne všichni tady v sále vědí, co to přesně je a jak to vypadá. Mohla bys nám o tom říct trošku něco? Určitě teda omlouvám se, že jsem to tady takhle jako vpálila, aniž bych nějak vysvětlila, co to přesně znamená, tak peer konzultant je člověk, který má vlastní zkušenost s duševním onemocněním a teď je snaha taková, aby i tenhle člověk byl součástí multidisciplinárních týmů, psychologů, psychiatrů, psychiatrických sester, sociálních pracovníků. Peer konzultant může pracovat jednak teda v psychiatrických nemocnicích, nebo může pracovat víc jako v komunitních službách, v neziskovkách, kde ten tým nějak doplňuje a jeho role je hlavně taková, že dodává naději ostatním pacientům a klientům, kteří se nějak s nemocí nebo s nějakou atakou vyrovnávají, tak dodává tu naději v tom, že i přesto, že člověk tu diagnózu nebo nějaký symptomy má, tak s tím dokáže fungovat a tím vlastně přispívá v té léčbě toho daného klienta.